Strana 31, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k jízdnímu řádu, vytvořte další úkoly a řešte je k jízdnímu řádu. Tak ten je tady a potom další úkoly. No, abychom na to nezapomněli. Jízdní řád čtu. Že je z Prahy přes Olomouc, přes Žilinu do Popradu. Tady jsou příjezdy, tady jsou odjezdy a tady jsou vzdálenosti v kilometrech. Tak, podíváme se na začátek. Kolik minut trvá cesta autobusem? Kolik minut? Úloha A z Prahy do Žiliny. Tak to se musím nejdříve podívat, kolik ten autobus odjíždí a odjíždí z Prahy 18.45 a v kolik přijíždí do Žiliny v jednu hodinu 20 minut. Tak jak to udělám? Já si to raději trošku podrobněji znázorním. Tak tady je taková osa, přímka a v našem případě časová. Abych si lépe představil, protože jde o minuty. Jak to trvalo dlouho? Takže autobus výjíždí 18.45, trada až do Žiliny a přijíždí tam 1 hodinu 20 minut. Tak. A kolik je tady mezi tím minut? Tak abych si to ještě... Hele, já se tady dostanu na celou hodinu. Tak a to je 19.00. Tak kolik je tady minut? Jo, protože jedna hodina má 60 minut, takže 45 a kolik chybí do 60? Jsme v 60 soustavě, takže tady mi chybí do celé hodiny 15 minut a tady je ještě nejbližší nižší celá hodina, jedna hodina a tady uběhlo do hodiny 20, 20 minut. Tak a teďka zjistím,

6, hodin a teďka 15, a tady těch 20, 35 minut. No, ale nemáme hotovo. My to chceme jenom v minutách, takže já jsem tam říkal, že jedna hodina je 60 minut. 6 x 6, 36 plus 0 k tomu 360, a 35 k tomu 395 minut. Tak, podívám se na řešení. Mhm. Výborně. Tak, to máme správně. No a vy vy se podíváte na co pak? Na linku Olomouc Poprad, takže z Olomouce do Popradu. Zjistíme si odjezdy a příjezdy. Odjezd 22.50, příjezd 3.25. No a teď už to nechám na vás, přerušíte si video a vypočítáte a za chvíli si ukážeme řešení. máte vypočítáno, díváme se na řešení, mohli jste to dělat podobně jako já, takže jste zjistili 4 hodiny 35 minut dohromady 275 minut trvá ta cesta z Olomouce do Popradu, pokud někdo jede tímhletím autobusem tak, jízdní řád, další úkoly z Prahy do Olomouce z Prahy do Popradu a tak dále ten čas můžete zjišťovat, ale je tady ještě druhá část kolik kilometrů ujedou cestující autobusem, takže zase Praha, Žilina, takže z Prahy, takže tam má menula a do Žiliny, no tady nemusím nic počítat, 395, to je jasně tady ukázáno v téhle tabulce. Takže ano, z ujedou cestující 395 km. No a podíváme se na Olomouc Poprad, abychom si přece jenom něco spočítali, takže z Olomouce, jo, já si to tady progumuju, ať se v tom trochu vyznám, 258, aha, a tady v popradu 536, tak to si musím vypočítat, to je rozdíl, a to si nám pod sebe, 500, 36 minus 258. Vezmu si na pomoc jako vždycky pravítko. Máte u sebe vždycky krátké pravítečko. Tak, a jdeme počítat. Písemné odčítání 8. A kolik 16 nejdeš do 16? 8. Půjčil jsem si, vracím. To mám 6. A kolik do 3 nejde do 13? 7. Vracím 3 a 2. Takže tato vzdálenost je 278 kilometrů. Je to tak 278 kilometrů. Fajn zajímavé úlohy. No a vy ještě dopočítejte žilina po No, Praha, Praha žilina to tady máte napsáno, nebo ještě můžete Olomouc žilina. A nebo se můžete podívat do opravdového jízdního řádu a něco podobného, nějaké podobné úlohy vytvořit opravdovém jízdním řádu třeba řízním řádem, kterým autobusu, kterým jezdíte do školy.